tady až pár úlek po vítězství tady v druhém kole na ITF turnaji v Brně, když porazil polského kvalifikanta Adriana Andrejčuka v poměru 4-6, 6-0, 7-6, 7-5 v tiebreaku. Tak tady až, jak byste to zhodnotil? Jak bych to zhodnotil? Do zápasu jsem vybojoval a cením si vítězství. A jak to probíhalo? Jak jste to viděl, ten zápas? Já jsem do toho vstoupil blbě, hned jsem prodával 0-2, 15-40, potom jsem se trošku zvednul, 4-2 jsem otočil a potom zase 4-6, pak zase druhý set soupeř trošku polevil 6-0 a třetí set se tahal. V první setu už jste to zmínil, tam vám nevyšel úvod, pak jste vedl 4-2, pak zase nevyšel závěr, tak co se tam dělo v tom závěru? Já jsem na ten zápas nebyl dobře připravený, byl jsem nesoustředěný a nehrál jsem dobře a jsem rád, že jsem vyhrál. Co se potom změnilo v tom druhém setu? Potom jsem začal hrát koncentrovaně a super polevil. Co jste si říkal, nebo s čím jste šel pak do té třetí sady? Jsem si říkal, že když budu pokračovat v tom, co se dělo ve druhé sadě, že to bude dobrý. Přesto vlastně vám to nevycházelo, byly tam nějaké, jste prohrával, něco se pak jste to srovnal, tak co ten závěr potom, jak to tam, co tam rozhodlo? Já jsem nedokázal využít svoje šance, měl jsem hned 1-0, hned jsem breaknul, vypadal už nalomený, že už jako nebude, že už to vzdává pomalu, to vypadalo, když jsem ho breaknul na 1-0, potom jsem zase mu daroval game na 1-1, tak potom zase začal hrát a zase se bojovalo o každý game, já jsem nebyl schopný ho breakmout, ačkoliv jsem měl hrozně moc breakballů a potom to dospělo až do tiebreaku. Tu největší šanci jste měl, to 4-4, tam jste měl ty breakbally a ty jste nevyužil. Tak zase u 4-4 jsem měl 40-15, potom snad 2-3 breakbally, 2-3 výhody. To jsem prostě, on to vždycky zahrál buď dobře, nebo já opatrně, i zase u 5-5 jsem měl breakball, to jsem nezvládl return a tyjo, nemuselo to být takovýhle boj, no. Ten rozhodující míček, ten byl docela sporný, jak jste ho viděl vy, rozhodčí to tam zahlásil pro ve váš prospěch, soupeř to tam reklamoval? Taky rozhodující balón byl podle mě za stavu 5-5, když jsem to dobře zahrál, když jsem mu to zabil na 6-5 a potom se hrála výměna a on to dal kousek do autu. A překvapil vás něčem soupeř? Já jsem vůbec neznal, takže hrál jako nepříjemně, on jako snažil se nedělat moc chyby. Hrál to takový roztočený, běhal, nesnažil se moc nic tvořit a celkem ještě tak servíroval, ale měl jsem to zvládnout líp dneska ten zápas. Tak jo, díky moc a gratuluju.